Minulý týden, když jsem si říkal, že půjdu chytat a bylo -1,5 ráno, tak teď už je to zase překonáno. No a člověk musí překonávat pořád výzvy. Člověk ty výzvy musí překonávat a dávat. A našel jsem si úplně, ale úplně nový místo. A to z jednoho jednoduchého důvodu. Chytal jsem na protějším břehu. No a snažil jsem se to posílat k tomuhle břehu vlastně na dlouhý náhozy. No a kde si uděláme to místečko? Tady máme nějaký rošt, ale to používat nebudem. Tak kde si to místo uděláme? Tady je to všude z kopce, no. No, to je jedno. No a protože tady dáme podložku, až něco chytnem, to je jasný, chápeš? No a protože jsem nahazoval z protějšího břehu sem a vím o tom, že vlastně u břehu je hloubka, tak zkusím dneska chytat odsud. Ale malinko jsem měl jinou představu ještě, protože já se ještě kouknu na jiný místo, tady kousek vedle, protože mě tady možná budou překážet to rákosí. Já jsem chtěl chytat kousek od břehu. Nicméně, když bych ty stojany dal takhle, nevidíte nic, co? Já taky ne. Jsme na pískovně. Nicméně, když bych ty pruty dal takhle, tak vlastně můžu s tím jedným prutem chytat vlastně tadyhle před tím rákosím a já fakt budu teď chytat pod nohama. No a ten druhej, tak potřeboval jsem 2 stojany nebo to dát na vidličky. No a ten druhej zkusíme ze začátku tadyhle tak na 10 metrech před sebe, bude to výhodný pro krmení. Jsem tady sám, takže bude klid, tu rybu by to nemělo nějak rušit. No a uvidíme, jestli se něco povede. Hele, prostě teďko se nedá nic dělat. Chceš chytnout krásnou rybu, musíš tomu něco obětovat. A může se stát, že nechytneš vůbec nic. Hele, jdem si nanosit věci z auta. Já jsem se dneska opravdu vybavil na to, jaké je počasí. Takže zimní botičky, termooblek, vzal jsem si dokonce rukavice, to normálně nenosím, a vzal jsem si ještě jednu věc, kterou už vůbec nenosím, kulicha. Vím sice, že v tom budu trošku vypadat jako čerstvě vylíhlej žalud. Ale nebude ti zima. A to je to nejdůležitější, o co tady dneska půjde. Bejt ready, bejt v teple. No a pokusit se něco chytit. Tak snad se to povede, držte palce. Kdo chcete, můžete dát palce na tohle video. Ty palce takhle nahoru. No a kdo dá odběr, ten samozřejmě má můj velký potlesk a ten může chodit na ty ryby se mnou pokaždý, když na nich budu. No a neváhejte, nic to nestojí. Ono na tomhle kanále to nikdy nebude nic stát. Já nejdu cestou jiných youtuberů. Já si chodím chytat pro zábavu a chci, aby ta zábava byla i pro vás. A pamatujte si, bude vždycky zadarmo. Hele, jdem to připravit. Ta vodička se začne probouzet. No a ať jsme na to připravení. Takže za chvilku se uvidíme a uvidíte, jak vypadá čerstvě vylíhlej žalud, protože to už budu mít toho kulicha. Čau, hele, je úplně jedno, že vypadáš jak žalud, hlavně, že ti je teplo. Víš jak? A v tom kulichu
teplo opravdu je a v těch rukavicích taky a tak to má být. Tady budem chytat. Hele, ještě jedna rychlá pirátská akce. Včera jsme byli s kamarádama tady na rybách, tady na tom místě. A já jsem teďko zjistil, že nemám malou podložku. A zajímalo by mě, kde je. Určitě tady nikdo nebyl. No, ale podložka tady taky není. Do prdele. Tak co to je? Kam se poděla černá podložka Feeder Method D. Megábor? No, tady není. Ale že ta kurva, kde jsem byl ještě na rybách? No, každopádně není. Smůla. Hnedka na začátku dne smůla, tak snad na konci dne si řeknu, nevadí, stálo to za to. Jinak tamhle už je vidět sluníčko za těma velkýma brakama, ale to asi bude ještě trvat, než se to tu trošku probere. Do prdele. To bude trošku trvat, než se to probere. A ranní mrazíky, oka, má být trošku oblačnosti, ale má se to protrhat a ty denní teploty budou na 8 stupních, 8 až 12 říkali, takže pohoda. Teď se vrátím na to místo, kde už mám nějaký věci vynešený, tak doufám, že ty tam aspoň budou. No nic, jedem. Hele, jinak se tady stala situace, která se mně stala vlastně před měsícem a borci jeli na ryby a zapadli. Potřebujete nějak pomoct? Mně se to totiž tady stalo před 14 dnama, že jsme tady možná v tomhle zapadli, protože to pole bylo mokrý a tahal mě odsaď traktor. Ale tak jste venku, mějte se, ahoj. Tak víš, jak to je? Musíme si pomáhat. Jedna nástraha bude 24 nadipovaná HVCčko. A druhá nástraha bude 20, nová nástraha od Carp Arts Strudel. No a takže tam budou 2 kuličky a 4 vlastně kolem. Jo? A nic jiného tam dávat nebudu. Hele, ještě jsem si vzpomněl, abych úplně tak nemystifikoval s tím krmením, že tam mám vlastně hozený po 4 koulích a kuličky a kuličku, na kterou chytám. A že u toho nekrmím. Já si nekrmím na tom místě, na kterým chytám, jo? Ale vlastně mezi těma místama je zhruba 40 metrů, jo? Co jsou nastražený. A já si úplně takhle na pohodu udělám takovouhle cestičku a pár koulí tam naházím mezi vlastně ty 2 montáže. Vlastně z toho důvodu, aby opravdu, když náhodou by ta ryba jela, aby tam něco našla, zaujalo jí to a přišla na háček. Chápeš, ne?
taková blesková rekapitulace z rána. Prolítla tu vrána. Prolítla tu vrána a musel jsem změnit místo, kde jsem seděl, protože jsem si vůbec neuvědomil, že když sedíš jakoby v lese, nebo pod stromama, a vlastně ráno bylo -3 stupně, tak jsou všechny listy namrzlý. No a pak, když vyleze sluníčko, tak to začne padat dolů. A ty slyšíš ty kapky, jak padají, a to ti normálně evokuje v tobě jako takový praskot třeba ohně, víš, jako když hoří to polínko a praská, je to hrozně příjemný. A je to příjemný jenom do té chvíle, než ti ty kapky začnou padat na to. Takže takový moudro dne, nesedej si na místo, kde ti padá něco na hlavu, nebo ti to zkazí náladu. Ale co mi nekazí náladu, je to, že ta ryba ještě jako není vůbec aktivní. Prostě neměl jsem záběr. A jako kazí, nekazí, trošku jsem tomu věřil, ale je to strašně těžký, ta voda už je studená. Ta ryba nebude moc aktivní, ale pořád věřím, že jako může vyjet, aby se nakrmila, byť už toho asi tolik teďko žrát nebudou, i když je pořád ještě před zimou, jako mohli by. Ale já vždycky věřím do poslední chvíle a kdyby se to nepovedlo, nepovede se. Ale mám ještě jeden takový nápad. Hele, jdeš na ryby, někdy si táhneš něco sebou k jídlu a někdy to tak odflákneš a já to dneska odfláknu. Ale dostal jsem úžasný nápad. Hele, nejlepší ženský na světě, mámy. A já ti teďko dám jenom malý důkaz toho proč. Takže chvilku vydrž. Zkusíme zavolat. No a uvidíme. Jen doufám, že vezme telefon. Že nebude mít prázdniny. No, Ráďo. Ahoj, mami, ahoj. Čau. Hele, já jsem se včera u tebe stavoval. No, A vy jste nebyli doma nikdo. no, Nevím, kolik bylo, v 6 hodin asi. no, my jsme byli nakoupit. Ale na plotně jsem viděl gulášek. No, a dal jsi. Nedal jsem si. No to je dobře. To je dobře, že jsem si nedal. Jo, nedal, já rozuměla dal. No, tak to si udělal chybu, já ho pak dala Amce, jsem ho vnutila. Aha, no tak kvůli tomu jsem volal, protože jsem měl na ryby, tak jsem si myslel, že až přijedu z ryb, že bych se tam pro porcičku zastavil a on už není. Tak já ti udělám jiný, to nevadí, to Ne. se zhostav, ale musíš si k němu něco pak udělat. Tady máš tady tu tvarohovou buchtu zase a máš tady ty kostičky. Ale ty jsi mi koupila bonbonky, jo? No, Pedro. Ale to seš moc hodná, ale s tím gulášem se nedělej, já si něco doma uvařím pak nebo ohřeju. To je jen taková malá vsuvka. Ale důležitá. No a slyšeli jste sami, to, co bylo včera, už není, ale bude zase něco jiného. A je to stejný jako ty vycházky k té vodě, no. To, co bylo včera, už není, ale bude zase něco nového. Hele borci, myslel jsem si, jak jsem si našel skvělý místo, víš, že budu chytat u břehu. Až na to, že vůbec. Bez záběru. Normálně mě to donutilo se přestěhovat. Jo. Prostě změna. Změna místa, ryba jistá. Asi. Ráno jsem hlásil, že jsem ztratil podložku. A ono vůbec.
Protože, koukej, a černá podložka je na světě, protože jsem jenom idiot. Chápeš to? Ale zase jsem si říkal, že lepší ztratit podložku, než třeba nemít ponožku. Takže jsme úplně ready. Ponožku máme, podložku máme, druhou ponožku máme. Co naděláme? Jen tu rybu nemáme. No a nebude to opravdu, to nebude jednoduchý úkol a možná, že ani to sezení tady nebude úplně tak příjemný, jak jsem si představoval. Ale my to nevzdáme, my to nějak dáme. Ráno jsem tvrdil, že budu chytat bez krmení. Jenže vůbec. No to prostě nefungovalo. Takže tam teďko napereme čili švestku. No a uvidíme, jestli to něčemu pomůže. Každopádně ráno to byl propadák. Tak snad to nebude mít pokračování odpoledne. Myslel jsem si, že budu chytat bez krmení. Jenže to nefungovalo. Tak jde se krmit. Doufám, že to tam dostřelím. S tímhle prakem. Tak, kde to máme? Tamhle to máme. Jo, až na to, že vůbec. Zapli jsme si budíček, nasadíme kulíšek, jasný, ne? A dáme si šlofíček. Co jiného dělat? Čekat a věřit. Ono se to povede. Tak tohle už je pro mě opravdu extrémní rybařina. Protože do toho celého dne, to je opravdu teda podzimní den jak malovaný, ten chceš, ten si vymyslíš. Hele, přijedeš ráno, mráz, -3 byly. Jo, pak nějaká předpověď, že se to má protrhat až k 10, pak se to rychle změnilo. Oblačnost a déšť. Tak jsem si říkal, no dobrý, tak jim nevyšlo to první, nevyjde ani to druhé. No tak samozřejmě, že to už jim vyšlo a začalo pršet. Takže za tažíno máš to, jak kdyby si seděl pod tmě pomalu, protože bez toho sluníčka to není hezký. Teď do toho ten déšť, to je taky pěkně vlezlý. No, to jsme si tu rybařinu vymysleli. Pro mě jsou to úplně nové zkušenosti. Já jsem takhle na ryby v takových podmínkách a časech, myslím si, jakoby už v pozdním období roku vůbec nikdy nechodil. Takže prostě je to pro mě všechno nový, všechno se učím. I ty ryby vlastně, jak na ně. A zatím teda musím říct, že ať jsem si myslel, že to jde, tak mi to moc nejde. Musím se toho ještě hodně naučit. A nedokážu prostě udělat záběr, prostě, kdybych se stavil na hlavu. Ale nechci to vzdát, takže deštník nade mnou. Vidíš? No a ta naděje je pořád přede mnou. A když uslyšíš ten krásný zvuk, ten nejhezčí, co máme nejradši, tu jízdu, všechno odpuštíme. Ale bojím se, že se to nestane. Jo. Ne. Sakra.
Sakra, sakra, sakra. Jízdu jsme udělali. Takovou, no, šlo to do jízdy, zastavilo se to, rozjelo se to. Ach jo. Ty bláho. Co to bylo za rybu? Hák je ostrej, no. Montáž je snad v pohodě. Hele, tak někdy se to stane, ale proč zrovna dneska? Sakra, co se to tady vlastně stalo? Když si vezmu swinger, vylít k hlásiči, spad dolů, pak dvakrát poskočil a v tu chvíli jsem zvedal. Ale když jsem zvedal, tak už ten vlasec byl povolený, už tam byl normálně, tam bylo oko vidět, že ta ryba s tím musela asi zřejmě hnedka vyrazit. Jakoby jsem do toho protějšího břehu, ne tam tráva, takže se možná chtěla jet vyprostit, schovat. No ale když jsem to zvedal, ještě jsem s tím musel couvat vlastně, abych dopnul ten vlasec a když už jsem ho dopnul, tak prostě nic. Smůla, ale záběr jsem udělal. Já jsem se trochu bál, že nedokážu udělat. Udělal jsem ho, za to jsem rád. Že teda jsem rybu nevytáhl, za to rád nejsem. Uvidíme, no ještě nějaká ta naděje je, i když to nebude o moc záběrech a možná, že tohle ten jedinej, který jsem prosral, tak zůstane vlastně tím jediným, co se v tom dnu, co se týče té aktivity ryb stalo. I taková je rybařina. Jak jsem řekl, pro mě je tohleto velmi extrémní počasí, velmi extrémní doba a já se v tomhle učím. Takže jsem rád, že jsem dokázal najít místo, kam ta ryba může přijít. Přišla tam a to mi dává takovou tu, víš, jako tu naději do toho dalšího rybaření tady, protože ta ryba přijít může. A já jsem se fakt snažil udělat maximum pro to, aby ten záběr přišel a byl tady. No, tak ale jsem za něj rád, že to takhle dopadlo, no, tak za to už tolikrát nejsem. No. Co se dá dělat? Budeme ještě doufat, ale kdyby se už nic nepovedlo, říkám, ten den byl opravdu dneska těžký, jo? To počasí nepřeje, ta zima je nepříjemná, ráno -3, pak chviličku sluníčko, pak vlastně do toho zatáhla se celá obloha, zase se o nějaký stupeň ochladilo, začalo pršet, jakože jsem říkal během toho dne jedu domů, ale ta vášeň toho, že prostě může se to stát a že může i přijít velká ryba, tak mi to nedalo, zůstal jsem, hele, šanci jsem dostal, no, nevadí. Dostaneš ji zase příště, co se dá dělat. Takže možná, že tohle video, že bude bez ryby, no, je to opravdu video z jednoho dne a je to pro mě opravdu extrémní den a já jsem rád, že vy jste vydrželi tady se mnou. Kdyby se už nic jiného nestalo, tak ještě mám takovou jednu kouzelnou novinku. Ten telefonát z rána, pamatuješ? A máma vlastně říká, tak já ti ten guláš udělám znova. Já jsem říkal, ne, já nechci, nic mi nevař. No, tak před chviličkou přišla zpráva a čeká tam překvapení. No a když vydržíš, tak já ti ho samozřejmě ukážu. Díky za to sledování, díky za to, že chodíte na kanál Radek Nechytá, že si pouštíte ty videa, že vás snad i bavěj. Nechytá, dneska nechytá, ale ten den, hele, přesto jaký je počasí a je zima, tak pro mě byl hezký. Jasně, že v teple si to užiješ víc, ale prostě i tak jsem si to užil a doufám, že vy se mnou a že si užijete i další videa. Díky za každý like, děkuju moc za odběry a za reakce. Já se
loučím. Přihlásím se od té maminky, anebo s rybou, když přijde. To už ale záleží na nich a na svatém Petrovi. Kdyby se tak nestalo, dáme si tu véču a příště to snad napravíme. Mějte se, díky a ahoj, zase někdy příště. Radek Nechytá. Čau. Jo. Tak jste to viděli sami. Jeden jediný záběr, vymodlený záběr, ale bohužel rybička uplavala. No, nenaděláš nic. Ale když ti odplave rybička, může ti připlavat, ty vole. No, ale když ti odplave rybička, může ti připlavat husička. A to se přesně stalo. Takže, hele, tohle je ta odměna za to celodenní snažení a taky ten důkaz, že ty mámy, to jsou stejně nejlepší ženský na světě. Takže tohle už bude opravdu konec toho videa, já se do toho jdu pustit, ať to zbytečně nestydne. Všem přeju Petru zdar a pokud právě snídáte, obědváte, večeříte nebo svačíte, tak přeju také dobrou chuť. Radek Nechytá se loučí, mějte se krásně, přátelé, jdem se do toho pustit. Ona někdy vyměnit rybičku za husičku, to není úplně blbý nápad, že ne? Hele, mějte se, ahoj. Výborné. Mňam, mňam.